Hezké ráno vám přejeme. Blížíme se pomalu do finále, ale ještě než skončí snídaně s Novou, tak vám rozhodně stihneme představit další vychytávky a pomocníky do kuchyně od Tescomy. Tentokrát se jedná o dobře známé vařečky, obracečky, různé lopatičky, všechno, co nám může v kuchyni pomoci. A to nám představí designér Ladislav Škoda. Hezké ráno. Pojďme na to, podíváme se na tady ty propriety. Máme tady celou řádku, vidím tady dřevo, vidím tady plast. Pojďme proniknout více do těch materiálů, protože to není jenom o dřevě, o plastě, že jo? O plastu. Takže z čeho jsou vyrobeny? Těch možností je samozřejmě v dnešní době spousta, ale začněme tím původním tradičním materiálem, jakým je dřevo. Vlastně dřevěné nářadí je stále velmi oblíbené, protože jedná se o přírodní a ekologický zdravotně nezávadný materiál. V poslední době se nově kombinuje se silikonem, který je velmi vlastně neklouzavý a navíc lze díky tomu, že silikon je elastický, vlastně tvarovat takové i elastické pružné pracovní části. Kromě dřeva samozřejmě je pořád oblíbený tradiční nerezavějící ocel, to můžeme vidět zde, ať už v lesklé, vleštěné nebo matované povrchové úpravě. Výhoda nerezavějící oceli je, že nářadí z tohoto materiálu je velmi houževnaté, odolné a velmi trvanlivé. Navíc svým vzhledem je jaksi univerzální do každého typu interiéru. Liší se všechny tyhle vychytávky a pomocníci pouze tím materiálem nebo i v různých ergonomických vlastnostech, které poznáme třeba až následně při vaření? Také je potřeba brát v potaz to, jaké nádobí používáme. Pokud máme například nádobí z nerezavějící oceli, tak můžeme používat nářadí z jakéhokoliv materiálu. Ovšem v dnešní době je velmi oblíbené nádobí s různými antiadhezními vrstvami a tyhle ty vrstvy, například keramika nebo teflon, jsou velmi náchylné k poškození. To znamená, že nesmějí přijít do kontaktu právě s kovy a právě proto jsou v poslední době velmi populární nekovové materiály pro výrobu kuchyňského nářadí. Tohle vypadá jako z karbonu. Nevím teda, jestli to z karbonu je, to by bylo hodně drahý. V každém případě vidíme tady opravdu nádobíčko v plné síle. Máte nějakou vychytávku, která by stála za to ukázat divákům něco prostě extra? Tak to, co držíte vlastně v rukou, tak to je prototyp nylonového nářadí. Nylon je velmi oblíbený právě pro svou žárovzdornost a snadno se udržuje. Navíc lze nylon takhle hezky probarvit pigmentem, že si můžete vlastně zvolit barvu podle interiéru kuchyně. Nylon je žárovzdorný do 210 stupňů Celsia a je důležité, že je vlastně šetrný vůči těm antiadhézním povlakům na nádobí. Takže můžeme porovnat, takhle vypadá ten přednávrh a takhle už finální výrobek. Krásná hospodinka dneska. Přesně tak. Tohleto je prototyp ze 3D tiskárny vlastně z vývojového a z design centra, který se postupně testoval, než se z něho vlastně vyvinul ten finální výrobek, který držíte vlastně v levé ruce. Blondětá vařička. Taková. Pojďme se podívat ještě na jednu věc. Mě zajímá, vy vlastně jste designer, to znamená, že nějakým způsobem vám to chodí a vy to tvoříte. Vyvíjíte. Jakým způsobem berete inspiraci? Máme celou řadu testovacích techniků, kdy vlastně designéři, vývojáři společně s nimi ty jednotlivé výrobky vyvíjejí až po přípravu do sériové výroby. Je lepší si kupovat celou tu sadu dohromady nebo dokupovat jednotlivé kusy zvlášť? Tak pro začátek si myslím, že každému bude stačit ta základní sada, třeba i se stojánkem, kterou tady můžeme vidět, 6 kusů nářadí, která by měla obsahovat obracečku, pěnovačku, lžíci, nabíračku na špagety, vidličku a nabíračku na polévku. To je taková ta základní sada, kterou by měla být vybavena každá kuchyň a potom samozřejmě podle chuti dovaření každého bude záležet, jestli bude si chtít tu kuchyň jaksi dovybavit i dalšími položkami. Tak pane Škodo, děkujeme za vlastně namlsání do kuchyně, to znamená, už víme, co máme pořídit a jak je to kvalitní. Děkujeme, přejeme krásný den.